Ahoj Mio, ahoj Same, ahoj děti, tak mě tu máte zase. A se mnou pohádku. Tentokrát to bude pohádka o Koblíškovi. Žili byli dědeček a babička. Měli chaloupku se zahrádkou v malé výsce mezi lesy a loukami. Jednou poprosil dědeček, usmaž mi, prosím, babičko Koblížek. Moc ráda, dědečku, ale není z čeho. Mouka nám už dočista došla. Dědeček se zamyslel a pak radil. Babičko, zameť na sýpce a vymeď všechny zbytky z truhly. Však se ještě troška mouky nazbírá. Babička nametla a naškrabala dvě hrsti mouky a zamísila těsto smetanou, z těsta udělala koblih, ten usmažila na másle a položila na okno vystydnout. Koblížek pomalu vychládal, ale brzy ho to přestalo bavit jen tak ležet. Skutálel se z okna na zápraží, ze zápraží na zahradu, ze zahrady na cestu vedoucí kolem chaloupky. A jak se tak kutálí a kutálí, potká zajíce a ten povídá, Koblíšku, Koblíšku, já tě s ním. Koblížek se tuze vylekal a prosil, ne, nejesm ne zajíčku, zaspívám ti písničku. A než stačil zajíc odpovědět, spustil. Já Koblížek, Koblížek, po sípce metený, po truhlách škrabaný, smetanou mísený, na másle smažený a na okénku chlazený. Já dědečko by utekl, já babičce utekl a tobě zajíčku taky uteču. A co nejrychleji se cestou kutálel dál, jen pryč od zajíce. Cesta vedla k lesu, kde přecházela v lesní pěšinu plnou kořenů stromů. Koblíška hrbolatá pěšinka vyhazovala do výšky a ten výskal radostí nad takovou zábavou. To by si u babičky s dědečkem neužil. Tu najednou proti němu šedivý vlk. Vrrr. Koblíšku, Koblíšku, já tě s ním. Ne, vlku nejesm, vlčíčku, zaspívám ti písničku. A zpíval. Já Koblížek, Koblížek, po sípce metený, po truhlách škrabaný, smetanou mísený, na másle smažený a na okénku chlazený. Já dědečko by utekl, já babičce utekl a já od zajíčka utekl a tobě vlku taky uteču. A rychle se odkutálel, sotva ho vlk zahlédl a kutálí se lesem dál a proti němu medvěd. Brum. Koblíšku, Koblíšku, já tě s ním. Ne, nejes mne medvídku, hošíčku, raději si poslechni písničku. Já Koblížek, Koblížek, po sípce metený, po truhlách krabaný, smetanou mísený, na másle smažený a na okénku chlazený. Já dědečko by utekl, já babičce utekl, já od zajíčka utekl, já od vlka utekl a tobě medvěde taky uteču. A kutálel se dál ještě rychleji. Medvěd ho sotva koutkem oka zahlédl. Tu jde proti němu liška. Koblíšku, jejda, Koblíšku, jak si pěkňoučky, čerstvoučky, voňavoučky.
To se Koblíškovi líbilo. A začal zase zpívat svou písničku. Já koblížek, koblížek, po sýpce metený, po truhlách krabaný, smetanou mísený, na másle smažený a na okénku chlazený. Já dědečko by utekl, já babičce utekl, já od zajíčka utekl, já od blka utekl, já od medu jeda utekl a to mě, Liško, taky uteču. Liška poslouchá, poslouchá a pomaloučku, polehoučku se přikrádá ke Koblíškovi blíž a blíž. To je ale krásná písnička, Koblíšku, povídá Liška. Jen škoda, že tak špatně slyším. Už jsem stará. Víš co? Sedni si mi na nos a zaspívej mi tu svoji překrásnou píseň ještě jednou, prosím. Koblížek měl radost, že se Lišce písnička líbí. Vyskočil Lišce na nos a zaspíval. Já koblížek, koblížek. A Liška ham a snědla ho.